video, kde vám poděkuju za to, že jste tady dělali více jak 10 odběratelů. Určitě natočím video, kde zahraju nějakou hru random, kterou mi napíšete do komentářů. No a napište mi ten svůj username do komentářů, abych se vás mohl hrát do friendu a mohli jsme hrát na Robloxu, co budete chtít. Můžeme se taky zahrát Brawl Stars, můžeme se podívat na Roblox, což tím hrajeme často, nebo taky můžeme zahrát tady nějakou tady hru z těch dvou. No, a nebo mi napište nějakou hru, kterou si mám přiinstalovat a zahrát si ji. A hlavně, když jste dáte 20, a kdybyste dali 36, tak překonáme mýho kamaráda, který má kanál Pandička, takže mu hlavně nedávajte odběr. Nebo když už jste mu ho dali, tak mu ho nemusíte odebírat, ale ten odběr, kdybyste ho odebrali, tak by měl jeden odběr míň, takže to bylo docela dobrý, že by ho mohl překonat. No a já jsem vám vděčný za 50 odběratelů a asi se vám loučím, takže čau.